Všechny vás hezky zdravím. Jmenuji se Františka Janečková, jsem malířka a terapeutka a dnes vás chci pozvat na svou výstavu, kterou dělám spolu s paní Růženkou Šromovou, která je akademická malířka a textilačka. A tu výstavu budeme mít od 3. září tohoto roku 2016 ve Váchově Špícharu v Drážkově. Je to tady blízko od Kamíka nad Vltavou. Já sama tady sedím ve své kuchyni na statku, kde mám také svůj ateliér a kde si to užívám, protože je léto a maluju, tvořím a teď připravuju tu výstavu. Mluvím tady proto, abych vám trošičku přiblížila, co vás na té výstavě čeká. Protože to moje malování je takové dost nepochopitelné, tak já to se pokusím trošičku vysvětlit, abyste věděli, jak se v tom orientovat. Takže už maluju přes 40-50 let, už je mi 60 let, ale prostě tvořím celý život. Když jsem byla malá, tak jsem spíš pracovala jakoby s hmotnějšíma věcma, sochala jsem. A teď mě baví malovat to nejjemnější, já tomu říkám, maluju energeticky. Maluju tu energii, co je v těch barvách, co je ve mně, co je v tom podkladu, co je v atmosféře. Prostě je to takový energetický tanec. A tady za mnou je obraz, ten červený, který to asi nejlépe charakterizuje, tu výstavu, kterou uvidíte, protože je to takový tanec barev a já tomu říkám tanec energií. Na druhé straně za mnou je jiný obraz, ale ten je 30 let starý, to je, když jsem malovala ještě tak seriózně a realisticky, takže i to jsem uměla a umím. Teď mě baví malovat s tím nejvyšším citem. Takže jak to dělám? Jde mi vždycky o to, aby to byl krásný zážitek. A ten zážitek musí být takový, že já úplně se ztratím v tom procesu, protože si to všechno krásně nachystám, nachystám si ty barvy, rozmíchám si je do té správné konzistence a maluju buď špachtlema, a nebo štětcema, prostě můžou to být i taková dřívka nebo kreditní karty, prostě cokoliv jde rozetřít, tak s tím maluju, ale zároveň musím mít ten nástroj dobře osahaný, aby mě poslouchal, protože ta práce musí být jakoby taková jakoby hebká, hladká, musí to všechno jakoby klouzat, nemůže to drhnout, jinak se mi to zkazí a já jsem potom z toho nešťastná. Takže všechno je nádherně připravené, barvy, podložka, plátno nebo podle toho, na co maluju. A já si musím taky hezky se uvolnit, nesmím mít nějaké starosti nebo běhat, vyřizovat nějaké věci, to všechno je jakoby stranou. A já se takhle nádherně naladím, abych byla jakoby vyčištěná ode všeho, žádný myšlenky v hlavě, prostě klídek, pohoda a ten zápal, že bude tanec. A tak si tančím s těma barvama. A vlastně tam jde o to, že já musím být naladěná do té nejvyšší citové úrovně. Můj hmat, můj vid, i to, jak to cítím, tu atmosféru celou, musí být úplně v těch nejjemnějších sférách, abych cítila jak tu podložku, tak tu barvu, tak ten můj nástroj a ovládla zároveň to mé tělo. A zjistila jsem, že nejdřív jsem malovala takové malé formáty a dělala jsem potom z toho vizitky pro své klienty, kteří ke mně chodili na terapii. Protože ty dvě věci, tohleto malování a ta moje terapie, mají stejný základ. Jde tam o to, abych byla co nejcitlivější, nejjemnější, nejrafinovanější v tom smyslu zjemnění a abych ucítila všechno,
co je potřeba zjemnit, vyčistit a udělat to tak, aby to plynulo, aby to teklo, aby to proudilo, aby to zářilo. Takže stejný proces, jako v té terapii, a o tom třeba budu mluvit někdy jindy, se odehrává i při tom malování. Jsem naladěná na sebe, na ten nástroj, i na tu barvu, i na tu podložku, i na tu atmosféru kolem a kolem, tak, aby všechno krásně, hladce plynulo. Když to drhne, tak tam vlítla nějaká myšlenka, nebo ten materiál je vadnej, nebo tam barva měla nějakou hrudku v sobě a zadrhlo se to. Jako nevadí, že jo. I to je, jakoby, to patří do té hry. Ale nějak z toho musíme vyklouznout, vyčistit to a zharmonizovat to. Takže i tyhle ty chybičky beru, ale když to má drhnout celý den, tak nás to nebaví. Tak to je k tomu procesu. Takže to malování je to nejvýživnější, co znám. Je to jako milování. Jako milování s tím nejlepším milovníkem, kterýho jsem poznala. Je to naplňující, tekoucí a rozšiřuje to vědomí do nekonečna. Jako kdybych ten moment žila v nekonečnu a všechno je mi dostupné, všechno je mi k dispozici. Se vším si můžu hrát, všechno můžu poznat. Tak to je ta výstava. Takže až půjdete se podívat na ty moje obrazy, tak se na to dívejte. Nebo to vnímejte se všema svýma smyslama jako takové tančení. A všimla jsem si, že když ukážu divákům, mám takové sešity, kde mám menší obrázky a oni si můžou jako vybrat, tak oni jak otáčejí těmi listy, tak se pomaličku jako vyrovnávají, harmonizují a najednou jsou chviličku jiní lidé, a něco se jim zalíbí, neví přesně proč, ale ví, že jim to dělá dobře. A to je ten dárek, to je to zvýšení vibrací, to je to, že jsme najednou bez problému, v klidu, naplnění, spojení s vlastní duší. Tak já vám přeji, abyste měli tyhle krásné duchovní zážitky a když se vám některé obrazy budou líbit, tak si je pořiďte, protože vám budou dělat jenom dobře. To vám všem přeji. Tak to zhasnu teďko.